Vítejte, milí přátelé, vítám vás na dnešní Akademie Staré Plzně. Všichni víme, že je to soubor přednášek, při kterých se snažíme hledat životní souvislosti a najít životní inspiraci. Dnešní den je tak trošku slavnostní, protože za 3 dny oslavíme zajímavé výročí. Já jsem chtěla říct, že náš život je tak pestrý, že na každou událost, třeba i na sametovou revoluci, se můžeme dívat ze 2 úhlů. Někdo akcentuje svobodu a demokracii, někdo vidí chudobu a korupci. Člověk je svobodný proto, aby sám si zvolil tu cestu, po které chce jít, co chce ve svém životě vidět. A teď už jsme u toho dnešního našeho tématu. Dovolila jsem si vybrat citát, který hovoří o umění. Jean-Jacques Rousseau řekl nebo napsal: myslím, že lidé se umění bojí. Bojí se citů, bojí se, že by umění o nich něco vypovědělo. Vyvolalo emoce, ukázalo zranitelnost. Umění nutí lidi přemýšlet, vytvářet postoje. Lidé se bojí přemýšlet. Tímhletím jsme se dostali, tou myšlenkou jsme se dostali k Leonardu da Vinci, který zemřel před 500 lety. Je jedním z prvních nositelů přízviska renesanční člověk. Tenhle titul získávali lidé, kteří byli bohatí všech talentů, jak humanitních, tak přírodovědných. Já jsem si dovolila sem dát 2 osobní zážitky s Leonardem. První zážitek je 5 let starý, kdy jsem navštívila Louvre v Paříži, protože jsem chtěla vidět Monu Lízu a představovala jsem si impozantní obraz. Ale pak jsem byla při prvním vstupu do toho sálu zklamaná, protože tam vzadu se někde objevil obrázek, který jsem si říkala, ten je takový malý, to jsem netušila, ale když jsem přišla blíž a zjistila jsem, jak je to úžasné dílo, takové až skoro intimní. Ta černá hlava před tím obrazem, to jsem já, jsem tam jako krabička sirek, aby jsme viděli ty proporce. A druhé setkání s Leonardem bylo letos v létě v Praze na Karlově univerzitě, kde jsem navštívila výstavu modelů z práce Leonarda da Vinci. Studenti prostě dělali modely podle dochovaných, jak bych řekla, plánů. A tenhle ten most vpravo, ten za 3 dny potom, co jsem odjela z Prahy, tak udělali životní velikosti před jednou fakultou, před fakultou architektury, ale to už jsem byla zpátky v Plzenci. Tak a teď se dostáváme k dnešnímu váženému a milému hostovi, který se narodil ve 2. polovině minulého století. To říkám s velkou radostí, protože jsem se taky narodila v tomhle období. Já mám jednoho příbuzného, který se narodil 31.12.49 a říká, já jsem se narodil v 1. polovině minulého století. Tak náš vážený host vystudoval Akademii výtvarných umění v Praze, studoval v Sankt Petersburgu, je členem Unie výtvarných umělců a prostřednictvím této unie i Mezinárodní asociace pod UNESCO je zakladatelem a spolumajitelem a pedagogem na zámečku. Tu školu určitě znáte, Uměleckoprůmyslová škola. A já jsem si tady udělala vykřičník, protože on učí mladé lidi řemeslu, tomu poctivému řemeslu, které nám tak v životě chybí. Je akademickým malířem, sochařem, který pracuje jak s tradičními materiály, tak i s novými věcmi, jako je plast, kov a podobně. Je restaurátorem, jeho impozantní dílo jedno je v Číně. Mně se velmi v jeho životopise líbilo, že dostal ocenění v Kodani od dánské královské rodiny. Komu se to podaří, to je prostě úžasné. Ale hlavně ten jeho lidský rozměr a společenský a kulturní záběr. Vítám mezi námi pana Šindeláře.
Dobrý večer. Dobrý večer. My se známe, já už jsem tady byl nedávno. Připadla mi taková úloha milá, jako u přátel, víte, když přijde někomu. Návštěva dobrá, to nejsem já, to jste vy. Aby si promluvili o nějaké věci, která se jim dotýká, která je taky zajímá a o který nemusí až úplně tolik vědět, ale můžeme si o tom popovídat. Já se trošku omlouvám, až trošku jsme to měli na spěch a my zrovna dneska ve škole jsme měli den otevřen dveří, takže tam bylo asi 600, jezdili tam děti s autobusama, takže jsme rodičům vyprávěli, jak budou mít Leonardy z dětí taky, když se budou trošku snažit, tedy samozřejmě. Ale byl jsem velmi potěšen, že jsme se zase setkali, tak jak Plzeňci, mám celoživotní vztah, pak jsem Plzeňák, narozený v Lihovaru, narodný. No a samozřejmě v Plzni žiju celý život a tady u vás jsem toho prožil mnoho a s panem Cílkem jsme tady nadělali a s panem Ostašou. Prostě ten Plzenec je pro mě druhá Plze a můj bratříček tady hrával Big Beaty u vás na Vejrovně. To si taky pamatuju, vy pamětníci taky víte, co to bylo. Takže jsem rád tady s vámi. Víte, jak jsem sem dneska vstoupil do té místnosti, tak jsem samozřejmě zaznamenal tady ty monumentální obrazy Mirka Míry Havlice Radouše, jak my jsme mu říkali. To si vysloužil tady u vás. A tak jsem se zamyslel nad tím, protože nás už před celkem dlouhým časem opustil, tak se člověk zamýšlí, co po člověku zbyde. Tato otázka vlastně míří na každého z nás. To není jenom pro malíře, že jo? Ani jenom pro filozofy, vědce, nebo sportovce, nebo prezidenty, nebo kdo ví, co všechno máme. To se dotýká nás všech. Co po nás zbyde? A je to zbytek. Není to něco, co tam chybělo, není to kámen ve zdi, kterou vidíme vznikat kolem sebe, ale tu stavbu nikdy neuvidíme. To trošku lidi možná mrzí. Já se k tomuhle všechno vrátím. Ještě v povídání tady o mistrovi Leonardovi, jenom chci předeslat. O tomto autorovi bylo napsáno tisíce knih. Hlavně v 19. století a dříve. Víte, že se tím zabývali filozofové, psychologové, freudové, já nevím co všechno. Snad tolik věcí, tolik studií vědeckých, uměleckých děl, bylo napsáno možná o Michelangelovi, ale Leonardo je jasný vítěz. Tak si představte, jaká to asi je legenda. Kde je tam někde pod těma vrstvama těch příběhů, vyprávění, ať už, jak se říká dneska, fejků, jo, jako nepravd. Tak takových účelových věcí, jak se komu co hodí, jak jsme se před chvíli taky dozvěděli, že? Tak je to velmi těžký o něm mluvit. Já, když jsem přemýšlel o tom, co bych vám chtěl tady říct, nebo mohl říct, nevíme to takto, tak přeci vám tady nebudu přednášet, jak na střední škole, když se narodil a co udělal a kdy chodil a kde byl a kam jel a potom jak umřel. To si nakonec můžete přečíst sami, ty detaily úplný, nebo, ale ono to je v každý knížce trošku jinak. Jo. Já jsem si myslel, že by bylo užitečnější to, co řekla paní Karnoldová, že bychom se na takovýchhle bytostech, postavách, oni už jsou hodně v mlze, jsou už hodně v bájích, jako Jan Nepomucký třeba, že jo? Nebo Karel IV., anebo náš svatý milovaný Václav. Prostě nevíme, je to moc dávno, lidi si nepamatují, co bylo předloni, natož před 30 lety, natož co před 50 lety. Takže já si myslím, že je daleko účelnější, než v každém případě snášet nějaký důkaz a tak dále, zamyslet se nad tím, co to znamenalo, co k tomu vedlo, co jsme my v tom, protože co si budeme říkat, lidi touží i v pohádkách po nesmrtelnosti, když žívá voda, ale vlastně teď my nesmrtelní jsme.
když to vemete, já to vemu umělecky trošku, nevědecky, naše geny žijou nekonečně, akorát ta karoserie se trochu změní, zmizí a zase se objeví jiná. Dneska jsem vám říkal žákům, říkal, vy hledáte individualitu a jako abyste na sebe upozornili, že jste individu a jste nenahraditelní, jak říkáte, a jste, já jsem říkal, když jste jedineční od přírody. Váš obraz se neopakuje nikde na země kouli, nikde na Marsu, nikde v naší sluneční soustavě, bezpečně. Vždyť jste úžasně originální. Vy už se opakovat nebudete. A nebyli jste tady předtím. A teď si ještě představte, a to jsem jim dal korun, říkám, vemte si, že naše tělo je sestaveno z prvků a fyzických a chemických a co já vím všechno. A teď ze samých prvků je složená Venuše, že? I měsíc, i slunce. Nejsme my vlastně ty UFO. Nejsme my tady už dávno. Nejsme spojení s celým vesmírem, a to je z naší ubohou přírodička. Víte, a já tohle říkám sválně, že to jsou věci, o kterých jsem přesvědčený, že přemýšlel i ten Leonard. On neměl ty informace vědecké a ty Mendelejovy tabulky prvku, já nevím co všechno, že jo. Mechaniku, techniku. Ale bylo to obrovský srdce, že byl to člověk, který se nám zjevil takovým zvláštním způsobem. On se narodil těsně po polovině 15. století, myslím 52. 52, ano, to jsem si tady řekl. Tak si představte, co bylo v té době, že jo. U nás to byla doba pohusická, trochu tady vyjeli Jiřík z Poděbrad a chystají se k nám Jagiellonci, že jo, pomaličku. V podstatě dost takový jako renesanční prostředí, že jo, města, měšťany rostly. Takže ten Leonardo je daleko, je to 500 let, nicméně máme s ním historicky hodně společného. I když ta Itálie je samozřejmě trošku jiná země, vyrostla trošku z jiných kořenů, my máme, tady vy máte jednu z nejstarších tady staveb, vaši rotundu hrdinou, že jo? A představte si, že normálně je moderní, nemoderní. Co je naše rotunda? Je moderní nebo nemoderní? Já myslím, že je dobrá především. Víte, jak hodí někdo říká, musíme to modernizovat. Ne, já myslím zkvalitnit, když to. No, nic. Takže Leonardo, no, jako človíček, když si to představíte, jeho tatíček byl ser Piero z Vinci, to je jejich rodinný jméno, to je taková poměrně dneska malý městečko na sever od Florencie, byli jsme tam, to už je tak dávno, že je to úplně všechno jiný, když si uvědomte, jak vypadala Plzeň v 60. letech. Ale co v jeho tom životě, což ho hodně ovlivnilo, bylo, že byl levobočkem, lépe řečeno nemanželským dítětem, v podstatě znásilněný 15-letý holky, která byla služkou na stacích tohohle Petra, dcera Petra, Pětra. Oni bylo známý, že se mu líbily hnedle nedospělé dívky, to byla taková moda. No a maminka, tadyhle Katarína, se dostala do situace, že přišla do jiného stavu a narodil se jí Leonardo, synáček, do 9 měsíců. Dítě zdravé, ale nechtěné a nezařazené. Tak si dovedete představit v té době, když se chudý děvečce s pánem narodilo nějaké dítě. A ten pán byl poměrně ještě mladý, on se ještě potom asi třikrát nebo čtyřikrát oženil. Měl hrozně dětí, ale až na starý kolen, až po 50, tak nevím, jak to tam bylo. A tenhle Leonardo byl nechtěný. Tam je jedna bájeslovná příhoda, chci upozornit. Ono tam nad tím Vinci se vypíná takový pohoří italský Monte Albano, se to jmenuje. To jsou hory, které inspirovaly potom Leonarda v těch pozadí, ve všech, co vidíte na těch obrazech. Tam je taková zvláštní tříštivost světla, ono je to taky daný
počasím, položením, pak už začínají dál. Jsou jiné věci, údolí, Alpy, až to potom končí nahoře. Na západ je Janov, že jo, mramorový lomy, tam si vezil Michelangelo pro svý mramory. A tam se stala jedna příhoda, která je taková romantická, ale já vám ji stejně řeknu. Tam se stalo to, že maminka nechala, zapomněla, mladá holka, malýho Leonarda v košíku na dvoře, jeho kolíbky to asi neměli. No a ty tam nahoře polírovali ty orlové, že jo, ty draví ptáci z těch hor. No a občas odnesli nějakou slepici, případně jeně, ale taky případně nějaký malý dítě. To se dělo tohle. No a on teda taky se stalo, že ta matka dochází na dvůr, říká, hele, já jsem tady zapomněla toho malého Leonarda. A vidí, jak ten pták se snáší, neví se, co to bylo, nějaký borel, káně, nevím, dravec. A on k němu opravdu na něj nalít, chytil ho patrátama, že jo, za tu košilku. A tam se tvrdí, ovšem, berme to jako obraz, jo, básnický, je to umělci, že ho udeřil křídly přes ústa, jo. Že mu odevřel tu pusinku, no tak dítě řve, no. A jak ho viděl, tak ho pustil a uletěl pryč. Jako kdyby přinesl nějakou zprávu. Jo, tak oni ufologové by hned z toho udělali, kdo ví co. Ale tohle se vypráví ten příběh, jestli je pravdivý, no proč by nemohl být, není asi tak fantastický. Že už ten malý chlapeček Leonardo dostal jakýsi milosrdenství, jakýsi posvěcení, jakýsi úkol. Což není nic lehkýho, nemyslíte si. Věnilové jsou sami, tyto lehký nemají. To je smutný život. Třeba hokejisti se na to možná líp, nebo někdo, kdo může sbírat ty květy slávy a úspěchu. A musím vám říct, že ten Leonard do té slávy moc nenabral. Teda hodně svou vinou, teda to je taky pravda. No a potom Leonardo samozřejmě je provázaný na tyhle ty, na tuhle tu rodinu, to byli, já můžu říct, advokáti, notáři se jim říkalo. A když si vemete, že v druhé polovině 15. století 1400 bylo jenom ve Florencii 500 těchto úředníků, soukromníků. No v Plzni jich máme asi 15, ne dneska. Oni jsou určený státem, kolik jich může být. Tam to nikdo neurčoval. A to byli pánové velký podnikatelé. Samozřejmě tam se ty městské státy tvořily do republik a mluvilo se o demokracii a měli signorie. Prostě tam došlo k určitý reorganizaci a byla hodně bohatá ta Itálie, takže tyhle ty úředníci tam měli obrovskou moc, asi jako dneska, ale bylo jich asi podstatně ještě mít. A ty psali smlouvy, že jo? A pečetili dopisy, ty lidi byli negramotní, takže oni mohli navéc nebo být slušní, no podle výběru. Ale v podstatě tyhle ty Vinciové, když to řeknu česky, ty byli z téhle branže. A oni zjistili, že ano, vydělávají veliký peníze, a že banky ještě teda nebyly v tom smyslu našem. I když víte, že úřady byly, když přijete do Florencie, tak je tam galerie Uffizi, což jsou Uffizi, to znamená kanceláře se to jmenuje, že jo. Nám to připadá Uffizi, že jdeme do chrámu a že vlastně jdeme do kanclu, že jo. Pač to byly medičejský kanceláře, že jo, kde se vybírali daně, kde se psala kdo ví co. No a tyhle ty Vinciové, on to byl zakladatel ještě dědeček a otec tohohle otce, toho Petra, Pedra, já to řeknu. Tak oni část ukládali v klášteřích, kde věřili, že ty mniši to nějak ubrání, nebo že je to pod ochranou boží ty peníze, a druhou polovinu peněz kupovali pozemky. Asi jako dneska trošku. A oni věděli, že ty pozemky, když se přežene válka, já nevím co všecko, tak ty pozemky jsou nejstálejší investici. Takže tady pomalu z těch úředníků se stávali majitele veliký. Celý vesnic, že jo, celý prostě území veliký.
No a tak to spělo dál a dál a dál a bohatli. Jedni z nich medičejští, samozřejmě jako jeden ne z hlavních, ale později nejdůležitější rod ve Florenci. A ty byli tak bohatí, že už se z nich potom stali samovládci a vlastně tyrani. Že? Oni si zaplatili, co mohli. Oni si zaplatili i nepřátelé. Tam pak byly velké války s Francouzama a oni to uplatili. Celý vojska se otáčeli, když král dostal peníze. Že? Tam se bojovalo penězma. Ty lidi, ty bojovníci, to bylo takový jako nastrašit a udělat trochu, aby se lidi báli, protože to jsou lidi pak poslušní. No nic. Já jsem jenom chtěl uvést tu situaci, kdy se ten Leonardo přišel na svět, čím prochází. Je to obrovský kulturní kout světa, samozřejmě to čerpá z těch kořenů římských a jiných a jiných. Je tam papežský stát, jsou tam bohatý městský státy a mají obrovskou tradici kulturní, uměleckou. Teď víte, že jistě vám říká jméno Giotto něco, to byl předchůdce Leonardo, říká vám něco Traini, říká vám něco všichni ty středověký malíři, kteří tam byli. Tohle už je generace, ten Leonardo potom, tak konec a druhá polovina tedy toho 15. století, kde už do toho vstupují perspektiva, věda, že jo, veliký badání, to je veliká moda, všichni badají, jo, to, že oni to považovali za umění. To nebylo, a víte, že tam ta věda, oni, církev jako taková tu vědu moc, jako v té době, prosím vás, nemyslím, Mendela nebo tak, to nepotřebovali, tam byly určitý dogmata, který se museli jaksi dodržovat a na tom potom ten svět obedržel, že? A to je k diskuzi. Takže byl tam Učelo, že jo, který vymyslel perspektivu, Masáčo, který namaloval mrtvýho Krista, jestli si pamatujete, s těma nohama ze spoda úplně. Byli tam úžasní signorely, že jo, anatomie. Takže on ten Leonardo, my trošku uděláme chybu, že si myslíme, že byl první. Nebyl. On zcela přirozeně jako každý velký člověk vzniká na velkých stavbách. Já jsem měl možnost letos v létě, jenom příklad, já, o té velikosti. Byli jsme na břehu někde v Itálii, v starém městě, zapadalo slunce, takový to typický konec léta, že jo. Hradby, staré město, krásný přístav, lodě. Takže jsme vylezli ke kostelu nahoru na kopec, ke starému hradnímu a tam bylo vidět zaprvé zapadající slunce, to odlesky moře, jak se ztrácí tam někam Benátka, kde se vám vybaví zase něco jiného. A tam jsem si uvědomil, že vlastně tam byly kopule kostelů a oni vypadali obrovský a ty kostely kolem těch kopulí ještě větší. Já jsem si říkal, jak je to možný, že v kopuli vypadá všechno větší. Jak je to možný? A pak mi došlo, že jsem říkal, no teď to je normální. Co nemá kopuli, nemá nebe, že jo? A my jsme taky velký tím, že jsme pod tím naším vesmírem, pod tou kopuli. A když to náhodou zapomeneme, tak se stáváme hodně menší. A tenhle Leonardo, to byl takový, ten žil pod tou kopulí, že jo, pod těma hvězdama. To je veliká milost. Byl to člověk složitý, já ho nebudu soudit, nesuďme, aby jsme nebyli soudzeni. To, co je v těch pověstech, to je zajímavost, to je jako když si čtete hnedle Černou kroniku, jo, v jeho případě. Neštěstí za neštěstím, radost chvíli a pak průšvihy a soudy a neplatí mu, on taky nic nedodělal, že jo, vždycky. On měl tolik nápadů, že utíkal a pořád dopředu. A samozřejmě ten svět mu nerozuměl, proto jsem říkal, že ty géniové jsou sami. Oni jsou sami tím, že nemají společnou řeč. Ne, že by neměli oré kosti, lásky, svý přání, polky, víno, ale
Oni jsou sami, protože si nemají s kým popovídat. Že? Myslím kolem sebe, to není pícha. To je jejich bolest, že? To je jejich kříž. Takže já vám řeknu třeba z těch pověstí, co mě docela jako upoutalo, čet jsem si pěkně svatýho Václava, zase legendu, jo, tam různý Turka a vědecký pojednání, a tam se mluví o tom vztahu, který nás tak emotivně ovlivňuje, ten vztah Boleslava a Václava. Omlouvám se, že odbočuju, jo, jenom jako příklad. A vždycky jsme říkali, ten zlej Boleslav, že jo, toho Václava zabil, a teď ty s těma Němčourama, ten chtě, to platil, bač byl slaboch, a tam ten neplatil, protože byl silňoch, a protože byl vlastenec, jo, to vůbec nikdo neznal. A najednou se dozvím, a je fakt, že ta věda přeci jenom tady v té době těch komunikací se má o co opřít, jo, hledají se věci, dokážou se vyhledat v klášteřích do dneška, když se nacházejí do dneška v obrazy Leonardovi, že to, prostě ta informace někde spí, a já už to podezřívám, že někdy záměrně, a pak se najednou objeví v pravou chvíli, že jo, když je to možná nejvíc potřeba. No a tam si představte, píšou, že podle těch listů, a je to přesně, že vlastně ten Václav uzurpoval toho Boleslava, protože on byl mladší puberťák. A on třeba nemohl ani odejít z hostiny nebo z hospody, pokud mu to ten Václav nedovolil. Že? On prostě pro něj byl tak mladý blbeček, co je potřeba starší brácha, že ho srovná, že když to potřebuje. Jenže ono se to asi přeneslo i do té doby, dokonce i kolem té vraždy, teď nechci prosím vás řešit, jenom říkám, co říká tenhle ten vědec, že tam samozřejmě se chtěli srovnat, byla tam ta máma, Drahoměř, a ještě babi, že jo, různý věci, a tak teda to bylo spíš obvyklý. To ještě byste viděli, co dělali teda v té Itálii, jo. To bylo hrozné. No, tak tam to bylo, že ten Boleslávek se ráno zazvonili dřív, aby Václav odešel dřív do kostela, aby se ho tam mohli podat, jo, ta skupina toho Boleslava. To byly taky takový podivný, jak bych řekl, hejskové hnedle, že jo, ještě to byly ke všem z jiných národů. A zastavil toho Václava a jako ho chytil, říkal, ty mě ubližuješ, ty brácho. No a ono praštil, Václav se bránil, porazil ho na zem a vyrazil mu meč. No a teď to viděli ty, až to bylo po hostině, tak viděli, že on tam se s ním pere ten brácha mladší, ta parta toho bráchy mladšího. Tak tam běželi a že ho teda ochrání. Že? No a tam potom došlo k něčemu, k čemu možná říkáme vražda, a určitě to vražda byla, samozřejmě určitě ten Václav je zasloužil i mučedník, o to nic. Já spíš mluvím o tom, jaký to mít ty lidský kořínky, jak to může být úplně z něčeho, co vám připadá jako normu, všední, běžný, že? A jak se to tou legendou potom může zasadit, podívat se na to z jiného úhle, mluvit o tom jinak. Takže o tom Leonardovi je to hrozně těžké. Já tady, aby neutíkal čas, já jsem vám přines knihu, jednu z nejkrásnějších o Leonardovi, která vyšla u nás v Čechách. A chci vám nabídnout, protože je teda hrozně těžká, dokonce mi ji museli z auta přinést. Když vytvoříte dvojice, tady jsou dvě židle, pojďte si při tom mým vyprávění povídat. Podívejte se, tady jsou třeba takovýhle nádherný reprodukce. To neuvidíte. To neuvidíte ani v té galerii, vás upozorňuji. Protože tohle je tak dokonale prostě zreprodukovaný. Tam je pak hodně lidí a Japonců, takže stejně s té modalizy nemáte nic. A nebo z týhletý dámy. Takže prosím, vemte se sem, pojďte si zalistovat, až vás to přestane bavit. Podívejte se, tady jsou takovýhle úžasné věci. Jsou tady i ty jeho studie, kresby, látky, pardon, to se nic neděje. Vidíte, takovýhle do dneška to kreslíme ve škole, s dětma se učí drapéry. No já tady nebudu listovat, pojďte někdo, pojďte dva, tři si stoupnout a listovat, já se přesunu sem. Tak pojďte manželé třeba nebo někdo. Já tu knihu odnesu, je to, možná v Plzni jsou jedna nebo dvě, ani to ne. Tak.
Kdo se chce podívat, pojďte. Jo. Tady, co vidíme, no, tak je to jedna z Leonardových prací. Je to dáma z Hranostajem. Je to jedno z těch šlechtiček florentinských. Tam si já vás upozorňuji na nějaké maličkosti. Všimněte si, že ten Hranostaj je podobný této dámě. Leonard totiž byl veliký psychologický malíř. Vemte si, že celý ten středověk byl ikonografický, to znamená, že příliš psychologie do náboženských obrazů a nesmírně. Víte, že třeba byzantinský umění nebo ruský potažmo vlastně byly malovaný, pořád se opakovaly vzory a jenom někdo, kdo byl skutečně nadstandard, dostal do té věci i psychologii, i ten význam. Že? A to uvidíme u Leonarda. Neskutečný psycholog. On byl tak otevřený, jestli to bylo tím, že zažil takovýto dost těžký dětství a víme, že dítě se, nejsem samozřejmě lékař ani psycholog, ale taky už mám nějaký noučat od mě. Tak vím, že do těch 3,5 roku, do 4 let se formuje u těch dětí taková ta hladina těch strachů a návyků a jednání, pokud pak teda nejsou cvičeny nějakým táboře. Tenhle ten obraz není samozřejmě to portrétní formát. Když se podíváte do té knihy, tam jsou detaily. On měl úžasnou techniku Leonardo, kterou se učil on, ten jeho nepravý otec, ho ve věku kolem 15 let strčil do dílny k sochaři malíři vynálezci Verrocchiovi. To byl velice slavný sochař, dělal sochu Condottiera, třeba Benátkách jezdeckou, to byl vrchol tehdejšího, co Leonardo pak udělal největší sochu na světě. 7,5 metrů udělal jezdeckou. To nemá ani Jadžiška na Vítkově. A to je kus. To museli na to postavit, když to dělal Kafka, zvlášť barák, aby se do toho vešel. Do dneška se to jmenuje kavkárna a dělají v tom firmy sochy velikánský party. No už ne, něco jiného. Tohle je Panna Maria s karafiátem. Tady si všimněte, to je raná věc. A to je z té Verrocchiovy dílny. Říkal něco, co víte. Oni každý ten byli cechy, že jo, středověk cechy, drželi, určovali počty umělců ve městě. Malíři byli ty nejposlednější. Daleko důležitější byly nějaký kuzičky, kužičkáři, pivaři, truhláři. Ty malíři oni nevěděli, co to jako je. Že? A oni ty malíři se živili tím, že pozlacovali rámy a dělali všelijaký jiný věci. Práce všeho druhou tvrdolem na lekci v podstatě, jo. To museli se živit. A ty měli dílny a tím se italsky říká bottega. A ty měli učně, tak si dokážete představit, jak ty učňové vypadaly. Ty nesměli první roky ani mluvit, jo. Spali někde, nebrali snad peníze, oni ty otcové to ještě platili někdy, aby se vůbec něco naučili, protože něco umět teda, mimo zemědělství, vyrobte si řemeslo jakýkoliv, bylo tak výjimečný a tak důležitý pro ty města, aby tam byli kováři, já nevím co, krejčí, kolaři, sudaři, já nevím co všechno. No a on se dostal do takovýhle boteky, tam ho odvedl táta, nevlastní teda, ale nepřiznaný. A ten ho tam odvedl jenom protože to byl teda veliký skrblík. Lakomec, tak řekl, že by na chvilkově něco mohl vydělat, kdyby byl šikovnej, tak by mohl jako malovat ty obrazy a táta by měl peníze, že jo.
Ne velký, ale nemusel by ho třeba živit, to už oni počítali. Mimo jiný, jak ten Leonardo působí jako bohem, jo? Rozjíždí to pořád a přepěch a nějaký a pak zase spadne a někam jede. Ale co? On měl učebnickou duši, to zvěděl potom tátovi, to je nepochopitelné. On v tom všem bohemství, stěhování, těch honičkách, jako ty mocný, přesunujou Florenci, Milán, Francie, co já vím, Řím, tak on si furt psal účetní knihy. On zapsal každý halíř, který vydal. On potom pohřbíval matku a tam je přesně doloženo, kolik vydal na svíčky, na faráře, na muziku. A to tu matku předtím neviděl 50 let, jo, třeba. Tam napsal nakonec 130 florinů a to byla cena mojí matky. A tam skončil. Protože byl z tady té rodiny a tam prostě no, se to počítalo, bylo to takhle. Možná i dneska jsou takové rodiny. Já to neodsuzuju, někdo se tím živí počítáním tohohle, ví já, kalkulace, ekonomika. To je v pohodě, já jenom říkám, že to bylo zvláštní u něj, který nedodržel zakázky, který prostě si domluvil obrovský objem za šílený peníze a zmizel. Ty se tam mohli zbláznit z toho, že ty mniši teď mu dali zálohu a zmizeli s tou zálohou. Že? A ne, že by krát, jemu to nedošlo. On vymýšlel bicykl, že on vymýšlel kolo. No a ještě chci říct těm vynálezům, víte, to je taky legenda obrovská. Samozřejmě ono se zachovalo, jeho skicáky, obrovský množství, on už byl ceněný za života. A plus tehdy ta doba, ta renesance tyhle ty věci schromažďovala. Už byly první muzea, římské vykopávky, literatura antická. Takže ta společnost už věděla, že má mít knihovny, že prostě nebyly to jenom klášterní nějaký skriptorie, ale bylo to prostě knihovna veřejná, že jo, třeba já nevím, Siena měla obrovskou knihovnu, že tam jezdili papeži a tak dále. Takže, no teď jsem zapomněl, co jsem měl říct, to je krásný. Tohle jsou předchůdci, ale takhle malovali Leonardovo předchůdci. Všimněte si, tam ještě zasahuje ta ikonografie. To je divadelní scéna, která něco říká, něco splňuje podle nějakých primadel. Je to takový živý obraz, já to nechci. Já si to umím tohle vážit, jenom vám to chci říct. Leonardo byl takový člověčenský, ale pozor, to nebylo takový jako náš realismus, jo, nebo nějaký sociální malování německý, nebo 19. století, kdy malovali ty rakouský hajní a ty dělníky a štěrkaře a tak dále. Známe to? To byl jiný realismus. To byl realismus duše totiž, jo, u toho Leonarda. To se potom podívejte, nebo až budete mít čas v jiných materiálech, že on má neskutečně, a do dneška nikdo, ani technologové, ani kumštíři, vlastně to nedokázal dostat třeba 2-3 výrazy do tváře. Přišlo se na to, to je takový populistický trošku, ale já vám to řeknu, jak je ten záhadný úsměv Monalízy, že jo, to je takový. No tak víte, jak je to udělané? Jednoduše. Tam je normální malba, že jo, velmi lazurní, to znamená průhledná. A on tam udělal přesto další lazuru. A ta jedna byla bez úsměvu, ta lazura, a druhá s úsměvem. Takže při dopadu světla, při určitým natočení, tam najednou ten úsměv začal hrát, jo. Je to mistrovství to umět, mít tak citlivý oko a ruku. To není finta jenom, jo. Jako když na vás mrká Japonka z pohlednice, víte, jak v 60. letech to bylo moda. To není tohle, jo, to v žádném případě. No tenhle obrazov já rád moc nemám, to je takový prkený tam. On už měl dílnu a už tam měl žáky, jo. To je Léna z Labutí, ale ona je bez Labutí, všimněte se, jo. Vajec, to znamená, že jsou to Labuťákovo děti, jo. Tak z čeho může Labuťákovo dítě vylézt, protože on Zeus, že
zneužil, oplodnil jako labuťák, aby si to Leda nevšimla. Jo. No a pak snesla vejce a si jel, se narodili anělíčko. Překlad je teda. No, to je ukřižování, to je jedna nejkrásnější věcí vůbec a velmi složitý. Dělali to i ostatní kunštíři, samozřejmě to byl symbol. Tam je to zajímavé, ono se to i v dějinách pohled na to ukřižování měnil. Byzantinci třeba, když budu tak jako mluvit o tom raném středověku, románském období, tak oni cítili toho Krista, i když byl ukřižovaný jako vítěze. Jo. Nebyl nahej, neměl tu roušku, měl dlouhý šaty a vlastně jak byl rozpažený, tak to znamenalo vítám tě. Byl to jako vítěz, který vás převádí tím úmolým stínu. Když to středověk, jak jistě víte, tam byla zdůrazněná ta oběť, ta bolest, že tím Kristus vykoupil ty naše hříchy vlastně velikým i lidským utrpením, nejenom duchovním, duševním, že byl obětovaný, že jo. Takže vidíte, že i ty doby v tom úhelném kameni se mění, ale všechno patří jedno k druhému. Prostě vlny tvoří moře, že jo. Kdyby tam lítala jedna vlna, to bychom se divili, že jo. Takže to je vlny se vlní. Moře žije, dejchá. Ještě na to mám vliv měsíc. Představte si. Tak oteka, ještě se vrátím. No takhle studoval, on studoval všechno. To byl jako Donatello, jak jistě víte, to byl středověký malíř. Jsou od něj známý. Za prvé teda poslední večeře, která no, když ji uvidíte, tak uvidíte, ale je známý svatý František od něj, jo? Jak hovoří z ptáky, je to taková freska, úžasná. A svatý František je osobnost taky takovýho typu leonardovskýho mimo. A ten taky, jo, ten Giotto, to byl pasáček a ten po všem kresl, teď oni neměli ty tušky, papíry, tak kresl je na skály a do písku, jako Mikuláš Aleš pomáhl, ale ten kresl na pytlíky, že on nějaký starý byl vybral. A takhle oni kreslili, a to vlastně já vyzývám i dnešní žáky, aby kreslili čím možným na novými propisovačkama, podat kreslí. Protože to je cvičení jako na housle, že jo, tak když chcete být housle, tam musíte u mě na ně hrát. I když dneska stačí přijít, ty housle položit na scénu a dupnout na ně, máte zahráno, že jo. Řekli se, to je odvážný, to je zvláštní způsob, hrejte mi to. No. Takže oni vidíte, že byl výborný kreslíř. Což oni byli všichni, oni kreslili stříbrnou tuškou, olůvkem, to bylo prostý trošku, ale stříbrem. A to je známo, že je to krajně, ty učedníci prodávali těm mistrům ty stříbrní tušky a chodili za to na víno. No oni moc nemohli, protože v těch botegách, já jsem dokonce v nějaký výrobní rekonstrukci toho ve Florencii a hlavně nahoře v Karaře, jsme byli a tam byly ty kamenický uči, jako mistrovský dílny. Ale oni měli vycházky jenom 2 hodiny týdně. To nebylo jako učňové tady, oni dneska asi žádný nejsou, já tady žádný nepotkávám, ale bejvávali, že jo. 2 hodiny týdně a to ještě museli jít do divadla. A nebo na poezii nějakou přednášku. Ne na pivo nebo za holkama, pěkně do divadla, to se ještě mistr zkontroloval. Řekli byste, primitivní národ, kde se bude hrávaly mory, války, zabíjení, cizí vojáci, že jo. A přesto ta nit v podstatě té kulturnosti je držela při normálním vědomí. Rozumíte, to bylo to, co ty lidi zachraňovalo před těma psychickýma propadama, co máme dneska. Já mám školu a tam je polovina dětí, chodí psychiatrovi. Mají nějaký ty, já to neumím, my jsme tomu říkali mindra, když jsme byli mladí. Oni tomu říkají, jak tomu říkají, jak tomu říkají dneska, když mají problémy psychický. No jí prášky furt nějaký, deprese, ano.
No tak tyhle ty lidi, co žili v téhle době, ty aby měli depreze jak nákladní vlak, jo. Ale oni měli něco, čeho se mohli držet, čemu mohli věřit. Bylo něco, co bylo nepošpinitelné. Jasně, že byli věřící a oni věděli, že tam teda nikdo nedošáhne, ani ten největší tyran, že? Doba jiná, přemýšlíme o těch věcech, je nás víc a to nás taky utrhnout. Tohle je krásný obraz Pana Maria, úžasná samotřetí. Všimněte si doma takzvanou pyramidální koncepci, kompozici. To je absolutně vyvážený matematicky. Vidíte to směrování, jak je tam důležitá ta spodní bosá noha, ty Anny, nebo Marie. To má všechno zákonitosti, protože oni milovali matematiku, pro ně to bylo kunš. To nebylo jako žáci, že dneska by chtěli dělat maturitu z matematiky, protože už počítají ty počítače, takže oni už z toho nemají ten zážitek taky, že? A on maloval, takzvaně říká se tomu italsky sfumato. To je šerosvět. Ty gotické obrazy tohle neměly, ty měly, jak si pamatujete, i na těch našich Mariích, že jo, ve veří a já nevím, jaký všechny, tak mají zlatý pozadí. I ty obrazy, co jsou z Karlštejna, Teodorika a tak dále. Jenom aby jsme si rozuměli do pozadí, který tam je zlatý, vy si říkáte, no, co to tam, to zlatý pozadí, třeba Mistr Třeboňský, tam jsou i stromy, že jo, z mrtvých stání Krista, že jo, tak se tam objevují i krajiny před tím zlatem. A v tom zlatě jsou normálně ornamenty. Tak si říkáte, co to tam jako dělá, proč tam nenadělal ty mraky. Jo, v renesanci to už něco jiného. Protože to zlato, to je ta blána mezi posmrtným životem a naším. To zlato představuje vlastně hranici mezi tím duchovním světem a tím světem naším, trojrozměrným, že? Tou naší biologií, těma našima starostma, tím naším lidstvím. A co je potom dál? Taky některý teoretici samozřejmě říkají, že když se díváte na obraz, že se musíte dívat za něj. A to je těžký. Ale zase to není tak těžký, když to víte ze života běžně, že vidíte člověka a vy se taky musíte dívat za něj, že jo? Někdo předvádí tohle a slibuje a já nevím co. A když se nad tím zamyslíte a pustíte si to, tak řeknete, ježišmarja, on mě podvede, že jo, on prostě, to je jinak úplně, anebo říct, no on teda vypadá, to je teda nějaký pořízek, to je, a mně to, je to krásný srdce třeba, že jo. Takže i za těma obrazama, když je vnímáte, se snažte vidět, co to znamená. Že to něco znamená, že tam něco je. Samozřejmě jsou lidi, kteří si říkají malíři a dělají jenom ty designy, povrchy, krásu, jo, to je jak takový ty filmy čaristi, jak vás straší, jo. Tak oni dělají to hezký a tak hezký taky musí být, řádku. Ale někdy to hezký zakrývá to nehezký, to víme taky, že. A vidíte, já si takhle vidím tady obrazy mýho kamaráda, toho Mirka. A všechny jsem s nima prožíval, tady ty Radouše a Víly a on byl schopen mi zavolat ve 3 hodiny ráno a volat do rána do 6, že objevil o Radoušovi něco a že veze kámen do Jugoslávie z Radyně a na Radyni, že zazdí kámen z Jugoslávie, pleš tam moc, ať on je, že. A ve studně, prostě on žil, ale to měl i ten Leonardo, protože se zachovaly jeho dopisy, to je úžasná věc. Ale se našly dopisy, který někomu psal, že je v Egyptě, že je u sultána, že prostě 2 roky pobývá v Orientu, že prostě on nikde nebyl. To byl jak Karel Majo s těma indiánama. Nikde nebyl, prostě nemohl být, protože věděli, že ten na ten den byl tamhle v Sieně a byl v Paduje. A on normálně, a tam říkali, viděl jsem, a teď popisuje, jaký tam byly uragány, jak tam byli lidi hladoví a jak ty děti tam trpěly pod těma kamenama a ty potoky, jak se hnali. On to psal doma u svíčky za to místě. Měl neskonalou fantazii. No, ale zase z druhé strany, tady není co odpouštět, že jo, tak
kdyby ten Karel Máj neměl, tak jsme neměli třeba Vinnetu, že? Což teda zase asi by svět nezemřel, že? Ale já si vzpomínám, když jsme chodili na výstaviště na ty první Májovky, tak jsme z toho byli úplně unešeni, všichni jsme to uměli z paměti. Vždycky Rudý, Bratře, celý kino už řekl vždycky dopředu. Vždyť jiný filmy sem nepřešli, že? Takže vidíte, z toho Mírina, zbyly nám tady dva vzácný obrazy. On měl rozdělaný velmi zajímavou věc, kterou dělal do Lobez, do kostela, jak jsou tam, teď si nespomenu, je tam takový církevní společenstvo, mají školu a tak. Taky měl oltářní obraz a nedodělal. A zrovna Krista, jo, dělal křižování a neudělal už do obličeje a nic. Dokonce oni mi požádali, abych to, a já jsem říkal, to dodělávat nebudu, nechám to, prostě takhle to došlo, takhle to skončilo. A vidíte, že i ty Leonardovy obrazy, no tady máme tu Monolizu, že jo? No a myslíte si, že je malá, no ona byla malá, umyslně on jí spůl sebou blíkal, že jo? To byl kapesní forma, no ne, úplně, ale protože furt jí blíkal a pak mu jí sebral ten král, že jo, ty Francouzi, pač úplně nepřátelé a on potom byl už jenom chudák u nich. Jak jsem se nám těšila, tak mě v těch očích prostě vyrostlo do nějakého monumentu a pak se mi zdávala. A je tady napsáno, že je na topolovém dřevě. No, to oni malovali na ty topolové dřevo, ale teď si představte, což mě jako restaurátor hodně děsí, že oni v 19. století, když našli Leonarda na dřevě, tak ho přinesli na plátno. To znamená, to se dělá transferem, že se přelepí ten vršek. Já už bych byl hruzil před sebe, jenom jen to lepit na to něco, textil, a pak se to kompletně odstraní od toho dřeva, sloupne, že jo. Děláme takhle fresky, se rozřežou, pak se okope z toho, ta omítka zbyde to tam jen ty a zase lepíte zpátky. Víte, to je peklo, jenom to se může poškodit, to je hruzostrašný. Tady vidíte typickou takovou leonardovskou studii, kde je právě ten šerosvět. Že barvy neexistují, že barvy jsou barvy, že je důležitý světlo a objem. Dnešní malíři vám budou říkat, že to není pravda, že objemy nesmí být v malbě, že to je kolorní záležitost a že jsou to barvy, ale dneska každý může malovat, co chce. Čímž to nekritizuju, to je dobře, ale ono někdy dobře nemusí být dobře. A co dá, že potom, když už je dobře, tak co bude potom dobře? To je hrozný, co? Když vás bolí zub, tak víte, že bude líp, ne? Že teda někdy to přejde snad pro Boha. No a tohle vidíte jeden z jeho nedodělaných obrazů, nechme to tam trošku dít, ten je velmi rozměrný obraz, byl dělaný pro mníky, chudinky, taky se vyličkali. To je klanění tří králů. Ale ono, to je zajímavý, jo? Všimněte si, tohle není prach obyčejný Betlem, pač to je Betlem, jo. Víte, že první Betlem postavil svatý František a tak dále, tuhle tu scénu, že jo, před tou vnitřnou jeskyní. A všimněte si, že okolo je architektura, baráky, nějaký monument, takový Eiffelovky a dvojčata a tak. A tam vzadu je bitva, jak se lidi perou, že jo. Nádherný zvířata zneužitý v boji. Ten kůň tam má obrovský symbol. Vy víte, že v antice byl kůň braný jako učitel lidí, že jo? A když je kůň, tak kentel, že jo, přinejmenším. A teď si všimněte, tadyhle nával přichází pastýři, těsně se tlačí dav, jo, všichni jako chtějí být u toho, že jo, demonstrace. Jo, hvězda přiletěla, mudrci a teď tam všichni běžíme, běžme tam a tady, jak je v koledách, že jo. A jak je možný, že kolem té Marie je prázdno? Vidíte to? Tam se nikdo netlačí. Není se kam. Tím ten Leonardo vlastně mluví o tom, že ta Marie je vlastně veliký poklad, veliký zvědění. Protože je matka záchrany světa, já to teď říkám křesťanský. A vidíte, i
to, že je nevybarvená, jo, v podstatě, že tam působí jako něco lehkého, jako ne duch, to bych to schazoval, jako duše. Najednou ten obraz je vzkazen úplně zase dál a jinak, a my to tak chápeme. On to třeba tak úplně nechápal, že jo, nebo nebral to. Nedodělal, utek. Soudil se 20 let o peníze, nedostal mě. No tohle je zvláštní svatý hrný. To je jeden z poustevníků, to víte, to byl chudák, teda veliký. Ještě stop Římanů. Víte, že ty lidi odcházeli z Říma, nechtěli žít tímhle tím životem. Ty Říma nic nedělali, jenom tam dělali ty zábavečky a makali tam ukradené Ukrajinci. Ty. No, Slovani třeba, že jo, nebo Germáni, nebo někdo, kdo ještě chtěl pracovat. No a byli moudří mužové, nebo koho to naštvalo, taky alternativci, taky utíkají dneska na Šumavu, ty rodiny, viděli jste to, na to nedopadá nikdy moc dobře, hlavně pro ty děti. A tohle je takový alternativec, že jo, poustevník, který utek do jeskyně. A aby toho nebylo dost, tak má takhle napnutou tu ruku, jo. No to je takové jako gesto spíš nějakého bojevůdce nebo něco, ale on v té ruce má kámen a tím se tluče do posoulu. To není zas tak bezpečné. Samozřejmě náš milý Leonardo, tady je lev, protože ho tam uviděl lev, že normálně by ho měl sežrat. A on když viděl, jak ten člověk tam upí a trpí, tak si k němu leh a hlídal ho. Víte, že z toho lva zbyl takový odevřená klama, že jo, tady je to krásná kompozice. Tenhle obraz má zvláštní, vidíte, že tam je zase jeskyně. On udělal panu Marii ve skalách, že jo, to je jeden nejslavnějších obrazů, existují dokonce dva. A ty skály, on chodil do jeskyní jako malý kluk. A dokonce se v nějakých ztratil les tam. A pro ně to byl obrovský zážitek do podzemí, jo. Ta temnota, ta geologie. A on se cítil jako jednou vrstvičkou mezi tím. Proto má ty skály, to není jen dekorativní, jako tady malovali Němci, že jo, v 19. století ty Alpy a ty mlejny a ty myslivce s jelenama, jak je to občas vidíme. A teď si představte tenhle obraz, historicky, ono se moc o nich neví, oni je kradli a teď si představte 500 let, že něco vydrží. Kolik je tady baráků v Plzenci, které vydrželi 500 let, rotunda, radyně, základy domů a někde nějaká zeď, že jo. A tohle jsou křehký obrázečky na dřevo, co žerou každý brouk, co jde okolo. To bylo rozřihnutý na půlku. Půlku toho prkna měli podloženou jarmaru s tím, tak 150 let, aby se nekejvala. A druhou půlku, nevím jestli s tou hlavou, nebo tady, ono to ještě bylo navíc. Tak měl nějaký švec, jak měl verpánek a on se mu kejval, tak vzal Leonardo a přibyl tu desku ze spoda, aby se mu ten stolek nekejval. Ono, to je, jsem taky restaurátor a vím, že když někdo vyrobil prkno ve středověku, tak ho nespálil. To dalo takovou práci vyrobit to prkno. To nebyly katry nebo nějaký pily, že? To řezali, že ten, takhle měli vypojit, já jsem to viděl v Srbsku. Vypojený žebříňák na tom měl strom, jeden byl dole, jeden nahoře a tahali pilu, že? A když chtěli dělat prkínko, tak museli vzít sekiru a tesař prostě to prkínko vysekat tou sekirou. To víte, že ho to nikdo nespálil, to by ho hospodář hospodyně zabil, kdyby mu to spala do kameny, jo? Nebyly stroje. Takže my třeba, když ve stavlima děláme barokní zámky, tak tam nacházíme renesanční prkna. Oni nevyhodili. Pokud teda nebyli totál sežraný, tak my taháme gotický prkna třeba jako ještě z 19. století. A už není ten zámek teda, že? Ale prkna se teda zachovali. Takže to bylo v tom všechno, takže to taky našli, slepili to dohromady, no a já nevím, kde to teď je teda uloženo, tak ty to stojí třeba 40 milionů. Kdyby jsme teda šli přes ten krok té ekonomiky. Je to v Římě. Oni? V Římě, v Římě. V Římě, jo. A vidíte, že to je vlastně krásná věc, že na nás mluví ještě ani nevyřčená, že? Tohle dělal u toho Verocchia v Římě.
A se tam se říká, že dělal obličej jednoho z těch andělů dole, tohle je křest Krista v Jordáně, že jo. Ten křtitel, ten je od roky a já si myslím, že toho Krista se tam podíval teda na tom. Vidíte tu barevnost, jo. Ta krajina nejenom má světlo, má stíny. A to bylo s tou psychologií, že lidská povaha má taky stíny, jo. Budeme dál. To není úplně nějaký naturálky. No tady vidíte anděl. To je svatý, co tam píše ruky, nevíte? Tobiáš. Archanděl Rafael. To je s Rafaelem. U těch andělů je to takový složitý. Jo. Můžu vstoupit s nějakým historkou současnou. Byl jsem oslovený, oni přišli z jednoho opraveného kostela tady za Dobřanama, Vstiž se to jmenuje, není tam někdo odsad. A dávali dohromady kostel, ale neměli tam oltář, to byly po Němcích, to byly Sudety, že to byly ty Dobřany. A já jsem říkal, no dobře, jestli chcete oltářní obraz, tak mě musíte říct, komu, čemu byl vysvěcený ten kostel, já tam nemůžu namalovat Gagarina, nebo co tam chcete, jako jo, Trumpa, nebo co. Ne, ne, my to, tak si to zjistili, nevěděli, protože ti občani už se tam vyměnili, ty Němci odešli, že tam zůstali. A zjistilo se, že to je kostel vysvěcený andělům. Tak jsem říkal, no to je dobrý, teda, to jsem teda řekl, já tam namaluju anděly. Já znám ty obrazy, jak jdou ty dvě děti po té lávce, že jo, anděly krání, ty barvotisky, ten Sudet. No ale jak ty anděle vlastně teda vypadají, že jo, co? Teď jsem tušil, že to nebude jednoduchý, že jo, až to jsou takový pošťáci, že jo, to má svoji funkci. A hrozně důležitou, ty anděle byly od začátku, anděl vyhnal Adama a Evu z ráje, že jo. To byl trestající krádež okamžitě. A jiný. A ďábel vlastně, Lucifer je paprsek, to byly taky všechno anděle, ty čerti, že jo, než to dostali, to bylo špatný. Já jsem říkal, co já tam budu malat, tak jsem říkal, já se musím zeptat nějakého odborníka, nějakého angelóga, ne anginologa, angelóga. Tak jsem vyhledal jednoho mnicha, velmi složitě, dominikánskýho, a tam mi řekli, jo, tenhle ten pán, tenhle ten otec, ten vám poradí, jak ty anděle jako vypadají. No ale ono jich je asi 120 tisíc, jo, takže to víte, budete to mít nejednoduchý. Já jsem pro mě představu, že udělám toho nejposlednějšího chudáka anděla, jo, takovýho toho nejnižšího zaměstnance, bych řekl, nebeskýho. No a šel jsem tam, teď ona hrozná nedůvěra, já jsem zazvonil, viděli fousy, vlasy, říkali, jde vykrás kostel. Nakonec mě tam ty babičky, co jim tam vaří mnichům, tak mě tam pustili do té přijímací místnosti a byl takový krásný podzim, Jiráskovo náměstí. Tam jsou kaštany, že jo. A zapadalo slunce takhle na tou papírnou a už byl takový, jako takový ten tichý podvečer, jak se to město chvíli stlumí, pak začnou jo, ty večerní reje. A padalo to listí těch kaštanů. Já jsem seděl v tom přijímacím pokoji, teď oni to tam mají chudý v těch klášteřích, tam mají ty vixlajvantový ubrusy a na nábytek z 60. let bruselský židle, že jo. To prostě na to nemají, že jo. Tak já jsem, a on nešel, otec, říkám, teď přijde, že jo, bílý tunice, dominikánský mnich, a teď mi to tam vysvětlí, že jo. Jo, přišel takový tlustej pán, ještě víc než já, rozepnutý kalhoty, takhle vlasy, zmuchlan na hlavě, spocenej, horečku. Já jsem říkal, tak, on říkal, co chceš? Tak jako hezky, kněžsky mě oslovil. Já jsem říkal, mám hrozný problém, já mám namalovat anděli a nevím jak. No to máš vědět, ne? Já jsem říkal, no nevím. Jak si myslíte? On říkal, co tě mám říct? No, tak anděla maluje každý tak, jak si ho představuje. Já jsem říkal, to vám děkuju za radost, za radu, ale já mám taky kritiky a najednou mi někdo bude psát ze Slovenska nebo z Vídně, co jsem to tam namaloval, to se mi taky stalo, že jsem přehodil červeno místo zelených šatů svatý Aně, jsem udělal hnědý a už mu půjšel. No jsou lidi takový. No a on tak, pak si sedni a
Ale teď bylo to šero, nerozsvítil, spocený chudák. A říká, no tak těch andělů, to jsi slyšel, kolik jich je. No tak si to představ asi, jak ten anděl, co to, jak to může člověk, já ti to řeknu, jak to je, jo. Představ si hlubinu moře, nejtemnější, 2000 mil od Vernea, jo, někde z ty strašný propasti, a teď ty se tam potápíš do té hloubky toho ducha, že jo. A proti tobě jdou ze spoda ty bubliny a ta hloubka, teď nevíš kam jdeš, jestli je to 10 kilometrů nebo 5. A najednou ze spoda začne takový malý jemný záření, jo. Velmi jemňunký světýlko. A furt se to jako blíží, anebo ty se blížíš k tomu, to není řečení. A když to přijde blíž, tak najednou vidíš, že v tom modrým světle, takovým tom fosforeskujícím, se objevují postavy. Ruce, nohy. A jakoby přichází, jo. No tak jednoho z nich namaluje. Co říkal, to vám teda moc děkuji. Tak to teda jo, tady zase tohle. No, nakonec vám prozradím, jak jsem to vyřešil úplně lidsky. Jak by to možná udělal Leonardo, nevím, 500 let i 500 let. Vzpomněl jsem si, když jsem já byl maličkej, že jo, v 50. letech, že ne, že by naši byli nějaký věřící, ale babička moravská byla, takže jsme vždycky večer s bratříčkem, nahý prdeláčkové, s anděličkou, jo, a postýlce teda samozřejmě, po koupání. A vím, že tak my jsme nevěděli, že jo, chce to babička, chce to maminka, a tak jsme říkali, ono, tak jako jsme se, no, pomodlili a v ten moment maminka nám dala pusu, že jo, položila, pohladila, natřepala peřinu, koukla, jestli to mám, nekoukají nožičky. No, odcházela z toho pokoje, že jo. A už jste viděli jenom osvícený ty dveře a na chodbu a teď si to dítě řeklo, no hele, ty tady budu sám v té tmě, že jo, a tohle. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že vlastně ta máma chtě, nechtě, vědomě, nevědomě, nás vlastně předává tomu andělu strážnímu, že? Že to je ta obrovská důvěra, že nás ochrání přes tu noc. Dneska to maminky oběšují těma přístrojima, jestli dejchají, já nevím, co řekli. Tak jsem řekl, já to namaluju tak. Namaluju dva spící chlapce, anděla strážního, takového něco. Tak tam vyšel takový s křídlama, ještě černá brána nahoře nad tím. Strašidla lezou spod. A maminka odchází ve dveři. Takže nakonec jsem to vyřešil lidsky, normálně, bez žádných kulturních propojení na současné umění. Ale udělal jsem to jako propojení mezi lidmi, že jo. A když pak jsme ten obraz otvírali, ho tam vysvěcoval otec Radkovský biskup, tak to mě teda, já jsem to bral jako největší odměnu. Že tam za mnou přišly paní, dvě nebo tři, že jim umřeli děti, když byli malí. A že pro ně ten obraz různě znamená. Že se jim to najednou připomnělo a ta jedna říká, tady vidím, že přišli do dobrých rukou, že prostě někde nejsou v zimě, v hrůze nějaký v samotě, ale že, a může, a já tomu chci, že ho věřit, že ty děti jsou v pořádku, samozřejmě v tomhle smyslu. Tak to byl jenom vstup, já jsem to bral jako trošku ilustraci k těm Leonardovo věcem, jak já si myslím, že on uvažoval. No tohle je zase tu ledu z labutí, to teda, no vidíte, že ta žena je trochu ženská, že je to takový spíš model. Nemám ty lédy moc rád. Tam je to trochu nějak složitý, to má nějaký jinota. Jinak ještě, prosím vás, je potřeba se toho dotknout. Tvrdí se a v mnohých těch legendách o Leonardovi se tvrdí, že on byl velice krásný, blondiák, vzrostlej úplně. Píšou o něm jako nejhezčí muž v Itálii a na světě, když byl mlad. To je samozřejmě možný, no asi jo. Plus existují jeho
tohle je zvěstování Panny Marie, to velký, jak to ficí. Úžasný, ale to je na dlouhý povídání. A samozřejmě ta renesanční šlechta, tam jako to hermafroditství, ona to nebyla homosexualita jako v tom pravém slova smyslu, to obojetnictví, že se uznávala ta krása jak mužská, tak ženská. Tak samozřejmě asi, nevím, ta homosexualita v našem, jako jak to lidi dneska jako berou, tak tam jistě existovala, jak ta, že ty lidi prostě se narodí v určitý situaci, že neví přesně, v kterým tom pohlaví jsou řazeny, ale já nejsem psycholog ani doktor. Nepovažuji to za úplně nejšťastnější situaci, která se jim stane. A teď samozřejmě všichni napadali, že on byl zvrhlej, ten Leonardo a ty chlapečky. A já nevím, páč, oni dokonce tam se stalo to, že nějaký udavač je udal, že parta kluků, že je nějaký 15-letý zločinec. No a dělali nějaký tadyhle ty mejdany sexuální. No a samozřejmě tam byla rada, jak tomu říkali, noční konzistoř. A to by, za to byly veliký tresty teda, jo. Když to dělali všichni. Nebo byly takové tendence, oni už taky nevěděli, co roupama, bych řekl. Tak oni je dokázali i popravit, jo. Nebo vypálit to. Nebylo úplně jako, že ty. Ale Leonardo se dostal do 8 podezřelých, vyšetřovali, mučili a nevím kde, v jaký sklepení. Ale naštěstí zavřeli nějakého prominentského kluka mladého. Měl tátu nějakého význačního činitele. No a teď, aby teda na to nedoplatil ten činitel, ne ten syn, ale kdyby měl hostudu z kluka, tak přišel třeba o kšefty, o peníze, o zakázky, že? Takže kluka z toho vytáhnul, ale nemohl vytáhnout jednoho, když jich tam bylo tolik. Tak naštěstí vytáhl všechny je a nebyli teda potrestaný, ale to víš, jako léta jim trvalo, než se vyhrabali z nějakých takových jako situací. Ale ta společnost byla taková, tam tyhle ty věci, ten přepich, taková ta rozmařilost, ono to bylo jedno s druhým, ono náš Václav IV. Nebyl moc lepší, si uvědomte, co on dělal, že? Ve svých letech a kdo ví, jako co se dělal. Ono ten nadbytek vede lidi ke špatným myšlenkám, že? Vždycky se říkalo a myslelo se, že když lidi budou spokojení a budou mít dost a budou bohatý, že budou i slušní. Ale jak vidíme, ne vždycky přebytek a přepych vede k nějakému morálnějšímu uvažování, výchovy a čemukoliv. Taková, když to vidíte, jak lidi drží diety, aby se nepřejídali, že? I když na to mají. Tady zase je takovej, on banal, ale musíte zase vidět, že to nebylo to dnešní vědecký bádání, jo. On to bral jako kunštíř. Jeho to zajímalo. Jak ho zajímala ta psychika té Panny Marie, tak ho zajímaly i tyhle ty věci, protože oni teda věřili samozřejmě, že tohle je dílo Boží, že ho, to tělo. Ano, my víme o nějakých dárdenech, kteří to zase popírají, že ne. Ale to nechce vůbec přikládat. Je pravda, že tělo je absolutně dokonalá věc, nicméně, je dokonalá i v tom, že není to vám vyvážel na věky. Jo, u toho těla nejde o to asi. To musí fungovat, pracovat, pohybovat se, bránit se, nezmrznout, pomoct, předběhnout, utéct před nebezpečí. Vidíte tu ruku, že znáte? Oni dokonce ty cení, jsou ty kresby ceněný i těch jeho strojů víc jako umění, než jako ty stroje. Protože, a doufám, že neroznáším po Plzenci drby, že mnoho z těch strojů už někdo vymyslel. On je akorát dobře nakreslil a spopularizoval. On když se nabízel, protože on chudák furt jak byl odstrčený, protože si to zavinil, tak pak přijel třeba k Mórovi, že jo, to byl milánský takový diktátor, Lodovico,
a přišel a napsal o sobě, že je nejlepší konstruktor a teď mu tam posílá ty děla, ty kombajny na lidi, že jo, a ty propadliště a všelijaký, jak říkám, kolo má navržený, nádherný, to můžeš okamžitě jet. A on taky dělali pevnosti, příkopy, až byly ty války, takže oni vlastně dělali inženýry. Nejenom, že malovali to malování, to bylo jako v neděli, když si maluje srnky asi v tom poměru. Ale museli se živit, tak prostě dělali všechno. Takže ne všechno ten Leonardo vymyslel, jak dneska. Jo, nic nebylo, teď Leonardo vymyslel vrtulník a padák a potápěcí přístroj. Je prokázaný, že tyto návrhy už byly jednou vymyšlený, ale Leonardo měl to, že to krásně nakreslil. On když udělá, no podívejte se tohle, že to je ta čtvercová kompozice, lidský figury, vždyť je to výtvarný dílo, že? To není jenom technický výkres někde nějakého jako počítačového centra. Takže musíme si rozdělit ten život Leonardu na tom, kde žil. Důležitý je to. Nejdřív byl tady v té vesnici, pak odešel do Florencie, obrovský centrum medičejští, velmi schopní lidi, trochu se vybražďovali mezi sebou teda, a ty jiný postavili úžasné věci. Potom byly veliký rody v Sieně, v Pavi, to byly malé republiky, velké republiky, pak ty republiky padly, protože jak zbohatly, tak se tam, jak už se tak stává, že ve spokojených státech obyčejně demokracie úpí a přijde někdo, kdo jako to dá do pořádku, že jako se stalo Němcům třeba s Hitlerem. Třeba. Ale ta Itálie na to doplatila, ty republiky zanikly. Pak do toho přišel Savonarola, to byl takový mystický mnich, který ho taky ovlivnil tu situaci, ty zase pálili obrazy, jako byli tady husiti, tady v Plzni taky pálili na náměstí. Tak to, a samozřejmě mluvil proti majetku, no, tak se to s ním brzy skoncovalo. Postavili mu hranici ve Florenci před radnicí signori. Tam ho upálili. No, později tam Michelangelo postavil svého krásného Davida, který ho jistě všichni znáte. Michelangelo byl pokračovatel těch lidí mladší a potom to rychle spěje do stavbě chrámu svatého Petra v Římě a rychle to spěje k baroku, k Vidoréně a už další, El Greco. My jsme, já myslím, že lidi můžeme být šťastní, nevím, komu bychom to říkali, když nikdo okolo není, jo. Myslím tomu vesmíru. Ale že tu kulturu a tu touhu potom být lidský máme obrovskou. Už bychom tady asi dávno nebyli jako trilobiti, možná obtisknutý někde v kameni. Ale opravdu to je jeden z velkých kamenů a vidíte, byl to člověk jako my. To nebyl žádný robot z plastu nebo z oceli. To byl normální chlapík, jako my všichni, se všema svýma orgánama, se svýma nemocema, taky umřel poměrně mladý, teda musím říct. Jsi 67 rokov. 67, ano. Mladíček, dneska, prosím vás, 80 let není nic, jo. Doplat tam. Ale on byl orgolik, že? My tam nemáme asi, podívejte se pak na něho portrét, on v 65 letech vypadá jako 200 letý. No tak on byl ulítaný, jak byl orolik, tak furt něco vymýšlel, furt mervil, že třeba toho koně, on vymodeloval jednoho, toho Mora zrovna, jo? To byl takový šlechtic milánský, to byl z Frociové. Oni se spojili potom DST, jak byl DST ten tady u nás, když zastřelili v Sarajevu, tak to je ta linie. A ten Mor, to byl takový, on vypadal děsně, jo? On byl malý a zelený. To byl jediný zelený mužík na světě. Oni se to tam nějak skřížilo s těma Turkama, Arabama nebo co. A u něj se to zrazilo, on byl malý, měl koňský kopita jako, ne Gehring, ten druhý, chodil s tou českou herečkou. Goebbels.
a byl úplně zelený. Oni mu říkali, on jakože černý, jo. A to byl hrozný, teda to byl... Drobět, teď se kteří si říct Poděbrat, ale ne, on taky jako byl ručitelem toho správního knížete, jo. A to byl ve 4 letech se ho ujal a pak už ho nepustil nikam. Pak ho oženil, pak ho nepustil a nyní byl a děti nepustil. No a ten Mor si nechal od Leonarda udělat koně. Kavalon, říkal. Nikdy neříkal, že to je kníže Mor, a to říkal, já chci mít největší sochu na světě. Tak to změřili, kde jsou jaký sochy. Marcus Aurelius v Římě, že jo, tak dále. No a on mu řekl, tak a ty, Leonardo, mě vymodeluješ 7,5 metru velkýho koně. Víš, co to je 7,5 metru kůň? Ještě s podstavcem, že jo, 10 metrů. To byl kůň na střechama v té době, prostě jaký, že jo, co? Petr byl největší chrám. No a teď samozřejmě Leonardo nikdy žádnýho koně nemodeloval, že jo. Tak ale to kresil, vydřel, to navozil hlínu, udělal z hlíny. A teď on o tom píše, pač my máme dost dokumentů o těch jeho myšlenkách, jo, že se zachoval hodně těch deníků. On teda, tam je taky zajímavost, on byl dysgrafik a dyslektik. On se nemohl naučit psát. Tak si potom vymyslel svý vlastní tajní písmo, jo, aby se ho teda konečně naučil. A neuměl latinsky třeba, jo. On byl prostě nějak nepoučitel. On se učil jiným způsobem, tak já to řeknu diplomaticky. A nebyl jsem ten hloupej, to byl mě to naučil. No a udělal tohle kobyláka a on říkal, já musím udělat koně, který nepoveze nějakýho pána, ale kůň, který dobíhá, který zvítězil, který je uštvaný, který je před smrtí a veze toho bídáka na zádech. Jo. A ono pak nikdo už toho koně nikdy neviděl. Pač, oni ho za 5 let Francouzi rozsekali na kusy úplně, jo. On ho nestačil odlej, tam bylo 1000 tun bronzu na toho koně. To i v dnešní době je to nepředstavitelná dávka, jo. A on ty, to sehnal ten bronz za 2 roky. To vykradli celou Evropu z bronzu, že jo, měď, slitina. No. A no jenom, že pak přišli Francouzi a ty to ukradli a tam ty to vzali a z koně nebylo nic. Ono vypálil do hlíny, tedy toho koně. Jenomže jak to mohl pálit, že jo. Takový jako víc, spíš přesušený než vypálený. No a pak tam přišli ty Francouzi a rozmátili to na cucky, nezbylo se nic. Máme malou skicku v Budapešti, v galerii. On měl problém, chtěl udělat koně na zadních nohách, že jo. A takhle těžký, on by to žádný nevydržel. Jo, vždycky tam mě, že jo, něco byl, tak tady třeba má Widmann, máme koně v Třimicích, že jo, největšího barokního našeho. Je v té boudě tam skovaný už 30, 40 let, už je tam. Pískovcová socha svatýho Jiří od Widmanna. My jsme ho tam podložili lešením, aby už nepadl. Takže on není z dobrýho materiálu, je to ten plzeňský karbonský pískovec a je nesoudržný. No a tak ten mu tam dal draka, tomu Jiřímu, ještě štěstí, že Jiří dupal po drakovi, ale Leonardo, že teda udělá na zadních. Nešlo to ani za nic, prostě s kým to spadlo, to spočítali, konec. Ale znám jednoho jezdeckou sochu, která to má vyřešený. Jestli pak, teda teď jsem učitel, jestli pak víte, kde je ta socha, která stojí na 3 bodech. Petrohradě. Ano, mírný vsádník, Petr Veliký. Ale tam to vymysleli, to dělala ta Francouzka s tím sochařem a oni mu udělali další ocas a on drží za ocas. Je na skále takhle šichmý, že jo, a ocas je dolů a přežil lesce. Že? Ale to je francouzská samozřejmě věc a tak dále. Podařilo se mi stáhnout tu fotografii, než mi spadne Wi-Fi, podívejte. No tak tady vidíte, že to zrovna jako mladíček nevypadalo teda. No. A to ještě si ubral vrázky, abych řekl. Byl to podle mýho, jo, to je ale můj názor, byl to dost nesnesitelný člověk na kontakt. Asi by se nám s ním normálně takhle nemluvilo, jo. Doma moc nevydržel, ty ženy taky nějak to tam neměl. Akorát si opatřil kluka nějaký, ale fakt nebyl homosexuál. Pravděpodobně dokonce se tvrdí, že byl panicem celý život. Že byl tak fixovaný na tu maminu, na tu Katarínu. On ji miloval, protože on, jak maluje ty Madony v těch skalách, to je všechno ta jeho máma. Ten její duch.
Oni prostě to mateřství pro něj ten rok nebo dva roky s tou maminou byly tak silný, že to bylo, čeho se celý život nemohl zbavit a měl k tomu vztah. Jo. Někdo má vztah, já nevím, něčem, někdo má, on měl vztah tý maminy. No a měl akorát si přivést kluka, desetiletýho nějakého zloděje, někde drapli. A toho si oblíbil jako opičku, jo. A ten o něj píše, má zápisy, Leonarda, starý pořádníček, a tam píše, co mu každý den ukrad. A že to šel prodat a koupil si za to bombony, jo. A že mu koupil 25 párů bot za rok a že je všechny prodal. A že to je takový divný vztah, který někdo může říkat homosexuál nebo tak, ale já myslím, že nebo byl bezdětný, že jo. A asi potřeboval něco, prostě někoho mít a měl ty učně akorát vyzrali. A tenhle kluk ho trápil až do konce života s ním byl, celý život krát. Celý život ho žebrvačoval, nic nevystudoval, nic nedělal. A ten Leonardo si ho pěstoval jak nákladního kocoura, takový. Ne. Kočky nám taky nedělají před síně a taky je nepobijem, že jo. Uklidíme to a jdeme dál. Tak to je jenom taková jako rys, že to byl lidský člověk. Ten je to hrozně dávno, těch 500 let. Je to strašná mlha. Nevíme to, ale já si myslím, že nejvíc, kdy můžeme toho Leonarda poznat. A kde se můžeme o něm dozvědět víc než těch knížek, tak to se musíme podívat na sebe, na nás, na živý lidi. Každý máme toho Leonarda v sobě, více méně. Někdo víc, někdo méně. A je to dobrý. Všichni objevujeme svým způsobem, všichni nás zajímá. Jak se chovají vnoučata, jestli jsou chytrý nebo blbý, jestli zlobí, co ty naše děti, jo, budou úspěšní. Co to naše zdraví, co nám řekne doktor příští týden po EKG, jo, co bude u urologa, co bude tamhle, furt jsme zvědaví, to nás to zajímá. Furt chceme být u toho, chceme být přizván ke stolu. Taky jsme byli a zapadli. Kdyby se nejhůř stalo, tak jsme tady byli. I ten Leonardo tady byl, povíte se, po 500 letech si tady oprávíme do obrázka, když je to jenom šlupička barev na ničem. To není ta malba, to není ta hmota, ty ocelové konstrukce. A přesto nás to oslovuje. To znamená, že my tomu Leonardovi rozumíme. Ten konzistorik bude říkat, to já tu mám takhle a takhle, a to bylo takhle, a tu byly vlivy, jo, a tam ty vlivy, tak jestli mi tady to, takže jsem chytrý, že jsem to všechno mám řek, jak to je, není to tak. Když už jsme viděli poslední obrázek, teď já nevím, kolik je hodina, přátelé. Teď už jenom nějaké otázky, kdo by se chtěl na něj zeptat. Jo, já se omlouvám. Já vám to chci říct. My jsme doma. Chce se na někde něco zeptat, ale neptejte se mi na leto počty. Já bych se zeptala, když se vzala ta dřevěná deska, tak se rovnou třeba ty olejové barvy natíraly na to dřevo, nebo tam byly nějaký podklady? Určitě podklad veliký, že to dřevo samozřejmě, ještě to mělo rošty, aby se to neskroutilo. A napouštilo se to různýma volejema, tehdy dostupnýma, samozřejmě tam byl podklad křída, klich, vybrousl, hrozně se to ty učňové to brousili, aby to bylo hladký, že? A pak se na to maloval. Leonardo byl jeden z prvních malířů, co maloval olejem. To byl holandský, a myslím, Ejkové to vymysleli někde. Oni jak měli ty kolonie, tak prostě taky vymýšleli, jak by udělali levnější barvy. Ty všichni malovali vaječníma temperama, že jo, žloudek, barvička. A Leonardo teda, teď je úžasný olejomalby. Ona se dá i kombinovat, i dneska to děláme, že protože olej je rozputný ředidlem nebo olejem a tempera je vodní barva, že jo. Ale dá se, když se maluje nejdřív to vodní, tak se na to dá malovat to syntetickou dneska, když řeknu, ale nebo vráceně. Takže my dneska běžně
začínáme obraz třeba akrylovýma barvama a dokončuju olejem. A to pokryje srdce. Jo, jo, jo. Ale nesmí to být obráceně, protože to nemá pak na čem držet. Když to ten olej na tom akrylu drží. To jsou takový modely. Dneska to víte, u nás ještě taky ve škole učili ty směsi. Já jsem poslední žák Wolfa Slánskýho, že je velikýho našeho restaurátora českýho. Ten dělal třeba Karlštejn, že všechny tu kaple svatého kříže, nebo dělal Levoču, že to byl největší jeden z restaurátorů v Evropě. Byl zajímavý pan, já ho zažil jenom rok, pak umřel. A ten měl jenom tak jako. Ten měl jednu zvláštní vlastnost, že měl takzvanou nemoc, která se jmenuje satirský smích. On se furt smál. Ne, že by se kechtal takhle, jo. Takže když se k němu přišel, řekl, ne, profesore, dáte mi ten zápočet. To víš, že tě ho nedám. Řekl, co je na tom směšnýho asi. Jinak to byl velmi citlivý člověk a měl bezvadnou sestru, tu jsem potkal ve Štětni, tam je ústav českých, anglických panen. Byla škola, že jo, tam byly všechny ty herečky naše vlastně. Tak ona tam taky byla, nechal tam, má tam obraz tenhle pan Slánský. Tak nějakou tu otázku, jestli stačí takhle, děkuji. Nemůžeme do chemie. Tam byl tak tasmík. Jste předpokl říkal, jak rozumíme tomu Leonardovi, ale hned z počátku se zmínil o tom, že jeho doba ho nepochopila. Není to poměrně obvyklý u toho kunštu, u malířů, u hudebníků. Často se stáváme, že je vlastně ocení až doba nadcházející. Ale to máte pravdu, ale ono je to asi tím, já si to vysvětluji, že máme určitý informace a přílivy děděný od rodičů a dneska z médií a jsme zvyklí na nějaký způsob příjmu. A když tam přijde bytost, která je jaksi nad časem trochu, když to tak pomenu, jako byl on, tak oni mu nerozumí, pač oni ho ještě nedošli. To není, že by byli zlí nebo omezený, ale prostě on je o nějakou, no, vymyslet kolo, že jo, to pak ho vymysleli po pět, já nevím, 400 letek, nebo kdy byli ty cyklisté, to je kolo, že jo. Takže, víte, no, ono je dneska je to předmětem obchodu, víte. Dneska máte výstavu, přijede pán a řekne, kde to obejde, řekne, všechno to kupuju, zabavte mi to. Tak vy jako umělec koukáte, říkáte, no tak to jsem milion, ještě. Půjdu domů, už malovat nebudu, teď už budu jezdit jenom do Jugoslávie nebo co, nebo na Maledivy. No a pak zjistíte, že ten člověk to nekupuje kvůli vašim obrazům, ale on je odveze do Hamburku, do kontejneru, tam je zamkne a čeká, že můžete. To mě připadá pěkně hnusný, jo. Takže já jsem, přednedávnem byla rozsáhlá výstava Vincentovo Gogovo ve Vídni, jestli jste se tam nedostali, v tom nejreprezentativnější galerii, samý mramor, zlatý zábradlí, jo, šlechta, to je celý svět, Angličani, jako Japonci, všichni Číňani, ty fronty, ty lísky, že jo, strašní ceny, čekáte, já tam byl ze školou s dětma. Tak jsme tam jako trpělivě v tom mrazu na toho Vincenta čekali. A teď jsme tam přišli dovnitř a on tam měl i ty raný kresby takový, jo. Ušmudlaný, jak byl chudej. On neměl ani na mejdlo, se ani nemyl. Někde tam ty stromy a on to chtěl, teď viděl ty japonský kresby, tak on to napodoboval, že jo, jak se mu to líbilo. To vidíte, jak ty obrazy byly vydřený z té bídy, jo, z toho, a jemu to nevadilo, že nazdar, jo, ten brácha, on prodal jeden obraz za život, že, a tomu ještě koupil ten brácha, no, tak to se taky může stát. A mě to tak naštvalo, jo, jako autora, ať se cítím z té rodiny, nebo nějak příbuzné, jako letec, že když mu mohli pomoct, tak mu mohli dát aspoň tu topinku nebo pozvat na polívku, na bramboračku. Ne, navlátili mu, vyhnali ho, prohlásili ho za alkoholika, dostal se do blázince, že?
A on byl chudák, já jsem... Už nemáme čas asi. Já jsem v životě potkal člověka, který se s Gogem setkal naživo. Představte si. Mí dva kamarádi byli na vojně někde u, jak je ten Rumcajs, Jičín. A šli na tancovačku vojáci, že jo, a psíci, a, no a tam nějaká maska krásná, dívčka se tam točila v kole, tak oni na ní, že jo, a botanec a smě prosit a pivo a kouření a alkohol. No tak na ní, že jo, že je hezká holka, no a začali na ní dělat, že jsou malíři, jo. Nebyli žádní malíři. Byli to vojáci a někde prostě po neděli kreslili srnky. No a oni jako na ní a bavili se a ona řekla, je, tak vy jste malíři. Myslej si, že to ty holky prostě nějak přemluví nebo jí. A on říkal, já mám taky dědečka malíře. Přijďte k nám v neděli na Bábovku, vojáčkové, přijďte. No tak jo. No tak radši stichli, protože věděli, že tady pšenka neporoste. A opravdu druhý den i v té kocovině se vypravili do Jičína, nebo tam byl nějaký vesnice. Tam bílá zeď, jo, branka úplně jak z pohádky. Odevřeli, tam stála tahle ta krásná holka. Doubravka se jmenovala, mimo jiné. A říkala, je, to jste dobře tady, pánové, že jste přišli. Dědeček má čeká, ale ještě trhá jablíčka. Teď koukali koruna stromu, červený jabka a tam koukali tenký nožičky v pumpkách. A dědeček trhal nahoře jabka. A ona říkala, dědečku, jsou tady ty dva vojáčkové, tak ať počkají, já přijdu hned a přines košík jablek. Říkal, vy jste teď, že si sedli, ona tu Bábovku tam nacukrovala. A teď oni, vy maluje, to říkal, jo, to jsem. Říkal, no a vy jste se učili, no jsem tak v tom Parízu jsem byl, tomu bylo 101 let, jo, v té době. A v Parížu jsme byli. A teď oni, jak byli vzdělaní, že četli, tak to možná toho Van Gogha, jo, nebo nějaký ty populární knížky, jo. Tak říkali, no a vy jste tam byl v té roce? Jo, 1860. Aha. A neviděl jste tam toho Gogha? A on říkal, koho myslíte Gogha? No, měl toho bráchu, toho. Jo, vy myslíte Vincenta, no jo, toho jsem znal, ale to byl odporný člověk, a on se nemil, bylo mu cítit tak z úst. A on říkal, no a teď on byl chudý, no to byl hrozný člověk, ale maloval dobře, to byl chlapce. On říkal, a neviděli jste tam Gogena? Jo, to byl pěkný hajzel teda, jo. Furt pil a ještě se pral a mlátil prý toho Vincenta. Aha. A co se za... Jo, to byli ty dva mladí kluci u dveří v rotondě. Těma jsme se nebavili. Jenom poslouchali, co říkáme my. A to byl malíř Jedina. Velmi význačný v katalozích a tak dále. On byl známý tím, jak dělal nekonečný obraz. Jednou to bylo ve filmu nějakým, jak maluje jeden vlakem a maluje obraz někdo. A tohle byla jeho vnučka. Ta paní. A teď si představte tu náhodu, že si popovídali, on prostě živý pamětník impresionistů. Že? Teď si představte, já jedu s dcerou, manželkou do Jugošky před mnoha lety, tam taky nějaký mladý pár někde v půli nebo kde, nějaký ty chatky. Tam manžele dva, sympatiáků, muzikant nějaký a ona taková hezká holka. Sedíme a já říkám, já jsem Jarda, že jo, a to. A on říká, já jsem Doubravka. Říká, to teda, to je úžasný, to jsem slyšel jenom jednou. A teď říkám tenhle příběh, on říká, no to byla moje maminka. Takže to bylo takový krásný setkání, on mi dokonce potom poslal i medaili toho dědečka, která byla vydaná na jeho počest nějakým akademii, nebo já nevím. Já to říkám proto, že to neznamená, že jsem vám chtěl zvošklivit Van Gogha, jo. Naopak, já jsem vám chtěl přiblížit, že to nebyl ten Vincent, hořící slunce a barvy, jo.
ale že to byl v podstatě člověk ubohý, v koutku zastrčený. A pak ho strčí tamhle do zlata a cinka je, dělají s ním čarády. A možná, že on by od ten přepich a o ty věci ani nestal. A možná, kdo ví, jak to všechno bylo. A tím bych já chtěl trošku končit s Leonardem. Taky řeknu tu větu, kdo ví, jak to bylo. Ale chtěl bych sobě i vám poradit, aby jsme z těchto velkých mužů a žen a z těchto těch dobrých lidí, ať je to Leonardo, anebo pan Vávra ze Zhora, anebo biskup, anebo prezident nějakej, nemyslím všechny. Máme co na tom vnímat, co dostávat. Nikdy nejsme chudí. Takže děkujeme panu Leonardo. Rádi zase viděli a zase jsme zažili úžasný večer. Děkujeme moc. Tady něco malinkýho třeba při večer, když je to hodí. No, a já děkuju za přijetí ve svém milovaném